Ty jsi se někdy nechala slyšet, že tvým osudovým místem jako konkrétním je pražské náměstí Jiřího z Poděbrad, že tam došlo k něčemu výjimečnému v tvém životě. Uh-huh. Já tam odsaď bydlím kousek, ještě mě tam nic výjimečného nepotkalo, tak by mě zajímalo, co to konkrétně je. Jo, tak to jsem takhle šla. To je v Praze náměstí Jiřího z Poděbrad, abyste vy mimo pražský věděli osudový místo a já jsem si nevšiml. To jsem takhle šla prostě po náměstí z Jiřího z Poděbrá. No. Teď jde poznat, že ta flaška, co spadla, byla moje, že? Trošku jsem... tak je to všechno party, pardon. No, jako, jo, to jo. Jako, co ano. Si budem, že jo? To jsem takhle šla prostě po náměstí z Jiřího Poděbrá. Já to neřeknu. Ne z Jiřího Poděbrá, Jiřího z Poděbrá. Moc ti děkuju. Jo, jo. Máš červený oko, víš to? Jedno. Ty jsi pařil večer. Karle. Ale opravdu ne. Jen si přišla, tak mi prasklo oko.